dělej, než se to zase vypne. Molisku, nelez do záběru, prosím tě. Dělej! Dobrá. Slyšela to? A jo. Nevím, a dělej. Než se to zase vypne. Jo, tak na mě nesákej. Dobře. Já jsem blbá, jo, ty byste Anči, dělej, nebo se to zase vypne. Musíš se plavat na mě odsíněnou, dobrý. Končíme video, čus. Miluju vás. No tak dělej. Jo, celkově. Na záda si lehni. Lehni si na záda. Na záda si lehni. Já už být mokrá být nemůžu. Když už jsi úplně, tak si lehni ještě na záda, ne? Anči, prosím. Prosím moc. Dobrý pocit. Jo, a záží tak. A čeho? Anči, prosím. Na záda si lehni ještě. A naposled. Já končím. Končí video, čus.